Povídkový film zachycuje tři různé tváře zločinu. V povídce Víkend zabije Karas ženu, kterou před časem znásilnil. Chce ji umlčet. Omylem ale zabije jinou ženu. V povídce Rukojmí terorizuje narkoman Čaban nemocniční operační tým. Jděte ven a řekněte, že když si někdo vleze, tak budu cílet. A v Kapsářích se zloděj Benda chce hned po propuštění vrátit k řemeslu, ale jeho pokus nekončí příliš šťastně. Pani, jsi mrtvej! Motiv pro vraždu uvidíte na CS filmu. Vrah. Narkoman. Ty na kraji, dej se tomu stýkačku. A zloděj. Snad mě nepodezříváte. Tři různé tváře zločinu. Tam v lese leží nějaké mrtvé děvče. V napínavém povídkovém filmu. Poklona, pánové.